Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce Bridge. Dnes som tu s Karlom Dietrichom, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Karol sa v online prostredí pohybuje už vyše 10 rokov, stal u zrodu viacerých aplikácií, alebo teda viacerých projektov a momentálne sa teda asi najviac venuješ nástroju Freelo, ktorého si vlastne aj zakladateľom, alebo teda jeden zo zakladateľov. A teda, aby som ho v krátkosti predstavila, tak Freelo je vlastne nástroj na zefektívnenie procesov a teda nejakej práce v tímoch. Ale viac nám asi o tom môžeš povedať ty, pretože poznáme teda asi viaceré takéto nástroje a aplikácie, ktoré by mali nejako zefektívne procesy, zadávaš tam tasky a podobne, niečo ako Trello, Asana. A prečo ste sa vlastne rozhodli vy v Čechách vytvoriť si takýto ďalší vlastne vlastný nástroj? A ako ste na to momentálne na trhu? Okrem toho, že ste v Čechách, už ste aj na Slovensku? Ďakujem za hezký úvod. Vezmu to teda po pořadě, už bohužel jsem staršího data výroby, takže pár projektů za sebou mám a nejvíce věnuju tomu Freelu, který jste říkala, jsme na trhu už 3-4 roky a ten důvod, proč to tak nějak vzniklo, vzešel asi právě z toho, co jsem dělal předtím. Předtím jsem vedl digitální agenturu. Pracovali jsme pro e-shopy, vyráběli jsme e-shopy a tak dále. Samozřejmě jsme si potřebovali, protože bylo projektů hodně a paralelních a tak dále, tak si to co nejlíp řídit. Fungovali jsme na trailu, na Basecampu, nic nám úplně nevyhovalo, tak jsme si interně vyrobili takovýho předfreelo. No a pak moji kamarádi, spoluzakladatelé Karel Borkové, Honza Kulda, jeden výborný programátor, jeden výborný UXák, designer a tak, přišli s tou myšlenkou, pojďme udělat univerzální nástroj, který bude ven. Každý jsme na to měli jiný pohled, já z takový biznisový, z agentury, Honza zase jako freelancer, grafik, puntičkář a tak, takže všichni jsme do toho přinesli něco a udělali jsme nějaký průzkum trhu, jestli takový nástroj opravdu ještě někomu chybí, co lidi štve na těch současných nástrojích v tehdejší době a tak dále. Tak jsme to zkombinovali s naším vlastním pohledem, vyšlo tam, že jako pořád tady prostor pro nějakou další aplikaci je, takže jsme se do toho tak nějak po hlavě pustili. No. A po 3-4 letech si myslím, že jsme třeba v Čechách už jsme docela etablovaní, používá nás celá řada e-shopů. Nevím, když vzpomenu třeba ty nejznámější, největší, Fotoškoda, Nikon, Olympus. Vítajte pri tejto krátkej reklamnej pauze, dúfam, že sa vám rozhovor páči a ak sa vám páči, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, komentovať a prihlásiť sa na odber. A ak chcete s e-commerce Bridge aj spolupracovať, určite sa nám ozvite. Ďakujeme. Zrovna včera som byl školit v Prodom a veľký stavebniny, spousta akoby poboček a tak, takže určite jo, celá řada freelancerů nás používá. My sme sa popravde nejdřív i jakoby zabývali tím, že to bude hlavně pro freelancery nástroj, proto to je i Freelo, jenom abych tak jako upřesnil třeba ten název, no ale postupně si nás začali hledat týmy a my jsme si začali hledat a začali tam spíš ty průniky na to organizování většího týmu, každodenní agendy, řízení projektů a tak, no, takže. A teraz vlastně expandujete na Slovensku alebo aj do nějakých jiných krajín, jako do Čech? Jo, vlastně, když bych to měl nějak procentuálně, tak Čechy jsou třeba 80% našich uživatelů, Slovensko je pak významná další větší část, ne tak velká jako Čechy, takže doufáme, že i na Slovensku si k nám najdou cestu lidí, byť samozřejmě plno lidí už nás tady používá, ale s Českou republikou se to ještě nedá úplně srovnat logicky. No a pak jednoho dne určitě i do světa, no, což je samozřejmě už pak jako těžká velká záležitost. To myslím si, že i e-shopy sami vědí, jaký to je expandovat někam, kde není lokální pobočka, nezná se ta kultura a tak dále. Takže to je něco, co nás čeká. My třeba samozřejmě jsme přeložený do angličtiny, lokalizovaný a takové věci, i do slovenštiny teda. Ten lokální marketing, to lokální školení a tak dále, tak to je něco, co je moc a moc potřeba, zákaznická péče, různý časové zóny, takže na to jsme ještě jakoby malí, dejme tomu, a radši investujeme veškerou tu energii právě třeba pro ty český uživatele na ten český produkt a tak dále, protože se to zhodnotí daleko víc, než když v podstatě to pustíme někam do zahraničí, někam do světa, tak se to prostě rozplyne někde v nějakém moři všeho možného, když to v Čechách ta stejná porce energie dělá nějaký jakoby výsledek. Jasné, chápem.
A ty si spomínal teda, že aj školíš. Mm-hmm. A ja ešte len tak pre divákov upresním, že dnes sa budeme vlastne hlavne baviť o tom zefektívňovaní procesov, pretože mm-hmm. ty si na to odborník. A teraz budeš vlastne školiť aj v Bratislave. A kto sú vlastne takí vaši najčastejší zákazníci, alebo pre koho je teda Freelo určené? Jo. Nejčastěji. Já teda školím dva typy školení, když to řeknu ještě takhle od začátku. Jedno je veřejné školení, kam se může přihlásit skoro kdokoliv. Může se přihlásit úplně kdokoliv, ne skoro. Neschvaluju tam ty přihlášky. Takže veřejné školení to dělám teď většinou jednou měsíčně v Praze. Občas si tak zajedu na výlet třeba do Brna, do Ostravy, teďka do Bratislavy poprvé, tak se moc těším, jaké to tady bude. A tam to bývá dost pestrý. Hodně často jezdí lidi z e-commerce, už to jsou nějaký e-shopy. Včera jsem zrovna měl na školení superkodéry vlastně na tom otevřeným, nebo pak Snow Factory byla zase třeba zástupce jako klasický firmy, prostě jsme firma, je nás třeba 20 a něco vyrábíme třeba klidně. No. Nejčastěji zase si teďka vybavu marketingový týmy, jo, ty jsou takový většinou nejvíc, jo, my to chceme mít hezký a mít v tom pořádek a tak. Freelancery samozřejmě, kteří dělají pro různý klienty, tak taky, aby to měli nějakým svém pořádek, aby nemailovali, aby neskákali z jednoho do druhého, tak to je taky taková sorta. No, tak se to hodně často asi nedá zařadit. Jsou to prostě běžné firmy, protože každá firma má prostě úkoly, nějaký procesy a buď toto řeší nějak sofistikovaně, nebo nějak, aby v tom měli pořádek a netopili se v tom, anebo si prostě lepí lístečky, posílají si hromady mailů, říkají si to v kuchyňce, hele, můžeš mi poslat jasně, a než ten člověk s tím kafem dojde prostě ke stolu, tak samozřejmě nemá ánung, co slíbil, že jo, a samozřejmě se to nikdy nestane ta věc. Takže v podstatě. Takže nie je to nejako obmedzené veľkosťou, že pre veľké firmy alebo malé firmy, alebo s kým sa tak najčastejšie, kto sú tí tvoji najčastejší zákazníci, s kým sa stretávaš? Omezený a limitovaný to tam vlastne vôbec není. Řekl bych, že nás využívají spíš, řekněme, o něco menší tým, řekněme třeba do 50 lidí, ale i jako velikost jako firmy jako takový, tak klidně velký, že třeba nás používá Ergo pojišťovna nebo jiný velký korporace, i Hyundai třeba teď poslední dobou. Ale nejsou tam všichni, je tam třeba, nevím, marketingový tým, obchodní tým a něco a zbytek firmy o Freelu třeba neví a tak. No, takže a i když je tam třeba velký tým, no, myslím, že největší, co máme, to jsou okolo 150 lidí a zrovna to jsou slovenský zákazníci, mimochodem. Jeden největší tým, zítra uvidím na školení i naživo. A tam zase stejně mají ty projekty, že na projektu se 150 lidí jako netočí, jo, že je projekt a tam je skupinka 20 lidí, takže ono to jako stejně většinou je to o tom, že ten projekt řeší jenom nějaký omezený počet lidí, takže ve finále bych řekl, že skoro to je jedno. Vieš zhrnúť, aké problémy najčastejšie riešia, že prečo tie procesy práve v tých firmách nefungujú? No, možná nejčastější problém, proč nefungujú ty procesy v tých firmách, je proto, že je nemají jako vůbec uchopený, když bych to tak řekl. Když se zeptám na školení, kdo jako má zaevidovaný procesy nebo kdo aktivně má nějaký procesní řízení, tak ty ruce tam moc úplně nahoru nejdou. Jo. Takže to je úplně úraz, kámen úrazu číslo jedna. Neřeší se to tam. Jo. Kámen úrazu číslo dvě je, jo, my to máme a prostě máme to sepsané v nějakých dokumentech, lejstrech, který nikdo nepoužívá a nechce. Takže třeba, když to vezmu, jak na to jdeme my, nebo jak jsme na to šli my, tak u nás se dají zadefinovat ty procesy pomocí nějakých, třeba řekněme, checklistů, pomocí nějakých šablonových to-do listů, v rámci kterých ty checklisty jsou a tak dále. A velice svobodně umožňujeme to využívání, že někdy můžeš vytvořit úplně celý šablonový projekt a někdy si ty stejné šablony vezmeš jenom část, třeba když děláš marketingovou kampaň, tak třeba řešíš vstupní stránku, newsletter, PPC reklamu, vyhodnocení, cokoliv. A u newsletteru vždycky chceš, aby prostě předmět byl nějaký super, který bude jako
hodně proklikový a tak dále. A můžeš k tomu mít i někde něco v nějaký vikině sepsaný, že třeba Otto Bohouš, skvělý copywriter, napsal, že to má být takový a makový a tak. Že chceš, aby vždycky někdo proklikal všechny odkazy, že třeba chceš, aby fungovala analytika, takže tam musí být třeba takovýhle kódy a tak dále. Takže prostě třeba 10 věcí, které u každého newsletteru chceš zkontrolovat. No a samozřejmě, když se to dělá ve spěchu a bez procesů, tak ty lidi prostě jo, tak rychle a posíláme. A pak co? Pošlu třeba newsletter, který prostě nemá klikací odkazy nebo vedu jinam nebo něco takového, to se běžně děje. Takže když by si někdo jenom jednoduše odškrtal checklist, jo, prokontroloval jsem, tohle je dobrý a tak, tak se to pak třeba neděje. No. A zároveň, když ty procesy jsou takhle nějak zadefinovaný a ta jejich definice je strašně jednoduchá, ten tým si jenom sedne a řekne si, no tak jak děláme tohle, to, tak to nějak se píšu, dělám checklisty, a pak s nima živě pracuje, tam ta šablona, takže jistě, no, tady to už nekontrolujeme, to stejně vždycky máme dobře třeba, nebo teďka je nový formát, třeba grafik dělá sadu bannerů vždycky, tak si tam třeba do checklistu dá ty rozměry, aby třeba ten markeťák se nemusel, hele, a udělejme ještě 800 na 600 nebo něco, tak v pohodě jednoduše připíšu nějaký bod, no, takže je to takový akční použitelný, koho to nezdržuje, všem to pomáhá a když někdy nemám čas, tak si třeba jenom ten checklist prohlídnu, ani ho třeba neočkrtávám, cokoliv. No. Takže to procesní řízení takhle. A ještě to jde zkombinovat třeba s opakovanýma úkolama, že ten proces se děje pravidelně, že na začátku měsíce vyhodnocuju předchozí nebo před koncem měsíce plánu marketingové aktivity na další věci, nebo že si chci udělat retrospektivu v celém týmu jednu za měsíc, za dva. A aby se ty věci fakt děly, tak na to jsou super ty opakovaný úkoly, které prostě můžou vyskočit a ty lidi na to nemusí prostě pak myslet. Takže není to nějaká administrativa navyše. Tak, ty lidi to vždycky takhle vnímají, že ježišmarja, práce pro práci a to, ale ve finále pak zjistí, že vlastně, no, když to jednou nastaví, tak no, když on ten opakovaný úkol vždycky vyskočí sám, anebo že tyjo, já teď vlastně nemusím psát zadání, že chci, aby landing, na té landing page bylo něco, nebo že newsletter takhle, ale jenom se soustředím na ten brief, na to, co to je za kampaň, protože ty ostatní body jsou úplně jasný, že dělám tohle z toho, že chci poslat maila a že opravdu chci, aby byl předně dobrý. To už tam nikam došlo, do toho zadání nemusím psát. No. A skvělý je to pak, ještě se to zhodnotí, když přijdou do toho týmu noví lidi, že jo, kterým nemusím z hlavy do hlavy světlat, hele, když děláme kampaň, tak to děláme takhle. Nemusím prostě při první kampani tam vytvořím ten to-do list, už tam je všecko nalajnovaný a jenom řeknu, teď prodáváme prostě foťáky. Nebo tady ten konkrétní model foťáku. A už se jenom soustředím na to, ať to, co chci prodat, jak to chci prodat, co jsou ty benefity a ne, jaký rozměry banerů na to budu potřebovat a tak. No. Jasné, takže také zbytečné věci. A to jsem se ještě chcela spýtať, že či toto vlastně pomáhá aj při zaškolování nových pracovníků, protože to poznáme asi, že čím je ten pracovník novší, tak tím viacej se ztratilo někde ty informace někde v procese. Jo, přesně tak, no. Takže to, na toto se všechno hodí a ty lidi to na začátku nevidí, ty vidí, no ježišmarja, je zase nějaká nová věc a to mi vezme spoustu času, no, ale nevidí tam, že jako při tom, když se budou zastupovat lidi, že to zlepšuje zastupitelnost tom týmu, že to všechno, když je nějakým způsobem podchycený, tak to jsou všechno věci, onboarding nových lidí, zastupitelnost, to samotné delegování, zjednodušení. Odstranej sa z úplne zbytečných chyby díky checklistům a tak. Ty už si spomínal aj predtým, vlastne, že delegovanie býva problém. Veľa ľudí nedeleguje alebo sa bojí delegovať. A to môže byť jeden z tých kameňov úrazu. Kedy je podľa teba práve dobré to delegovanie? Kedy to uľahčuje prácu a bez toho, aby sa vlastne ten manažer nemusel báť o to, že stratí kontrolu nad tými vecami? Daj nejakú radu. Taková nejakú úplne jednu konkrétnu radu, to je ťažká otázka. To záleží, co ten manažer by měl delegovat a tak. Ale když to vezmu třeba od nejmenších třeba e-shopů a tak, tak tam si myslím, že ty se velice často sami sebe prostě brzdějí, že všechno si chtějí dělat sami a moc nedelegujou a teď je nějaká něco, co chci prodat, tak si udělám kampaň, tak se jdu učit PPCčka, tak dělám tohle a dělám milion věcí a moc to neposouvám, než abych si zaplatil 5 hodin třeba u nějakého specialisty, na kterého bych to nadelegoval a ten to prostě udělá a ještě zároveň už bude vědět, co všechno jsou nějaké slepé cesty a co opravdu má smysl, nemá smysl, nastaví to dobře, nepropálí zbytečně peníze.
a takhle. Že to je třeba u těch malých e-shopů, si myslím, velký problém nebo zbytečný problém. Jo, chápu, že asi bojuju s financema, se zdrojema a tak, ale kolikrát to je opravdu, zaplatím si 5 hodin nějakých konzultací a najednou to mám dobře a mám čistou hlavu a už jenom prostě třeba jednou za měsícem uvozu nebo jednou za 2 měsíce, nebo jak si to nastavíme. Takže to je jedna věc. No a u těch větších, kde už je třeba nějaký manažer, který to řídí, no tak já jsem už hodněkrát slyšel, že právě to, že delegují většinu, že to je ten klíč, říkala to třeba v podcastu Janka Chudlíková, že takový průlom, že když se opravdu naučila delegovat, jo, že taky sama měla třeba v hlavě, že nikdo to neudělá tak dobře jako ona, že jo, a tak takový ty klasické věci, ale já si myslím, že od toho se musí ty manažeři odprostit a prostě pustit to do toho týmu, zlepšovat tu kvalitu, stanovit třeba právě ty procesy, klidně tam může být zadefinovaný, jaký je kritérium třeba, aby to bylo jako, co je potřeba splnit, aby to bylo dobře a tak. No, takže spíš se zafokusovat fakt na to delegování, abych mohl já jako manažer tu práci řídit a tak. A ne, že se zahrabu do jedné věci a do druhé a pak už zase nestíhám, pak to je hodně, jsem zavalený, vyhořím. To už jsem se dostal docela daleko, no, ale... Keď jsme se bavili o tom outsourcovaní, že vlastně dáváš externistom nějakou prácu, aká je tam tá najefektívnejšia cesta komunikácie? Že pustiť ich do toho interného systému, aby videli tie procesy, alebo dať im len nejaký konkrétny task, alebo mailovať s nimi, aká je taká teda tá najlepšia cesta? Ja si myslím, že vždycky nejaký nástroj je lepší než e-mail, pretože e-mail není úkolový nástroj, že ho odešlu e-mail, což je nejaký úkol, a kde najednou vidím seznam otevřených úkolů, že jo, prostě musím někam do odeslaný pošty, kde nerozliším snadno, pokud nejsem nějaký e-mailový dík, který umí všet jaký štítkování a kde si co si, nebo nemám nějaký super sofistikovaný e-mailový klient. Takže já bych doporučil spíš rovnou komunikovat s těma specialistama nějakým tom nástroji, kde je jasně vidět, v kolik hodin, kdy kdo tam dál, může se na to podívat kdokoliv v týmu, je vidět, co je hotový, co není hotový. Snadno tam jsou třeba přiložený výstupy, zase kdokoliv v týmu se k tomu může vrátit, nebo to dohledat v nějaký jiný části toho systému, někde v nějaký files, že jo. Takže to má plno dalších výhod, než jenom jako, že si ulehčím ty maily, no. A samozřejmě je to pak vždycky úkol, pod tím je jasná diskuze, a ne, že prostě mail a první bod a druhý úkol, třetí úkol a jedna reakce, druhá, třetí a prostě jednou je to červený, zelený, modrý a ty lidi se snaží v tom udělat nějaký pořádek, ale přitom je daleko lepší mít prostě jeden úkol, jedna řešená záležitost, jedna prostě přehledná diskuze, druhý a tak. No. Mm-hmm. Takže kvůli si aj toho externistu pustit do systému a řešit s ním úlohy jako s normálním zaměstnancem. Tak, no a vlastně, když to třeba ve Freeu, tak já ho můžu vzít jenom do jednoho projektu a dát třeba, že vidí jenom třeba do to-do listu komunikace nebo tak něco. No. A keď jsme se dostali k tým e-mailom, to je večný problém. Máš nějaké tipy, jako se z toho nezblázniť, z toho zahltenia mailami, jako se vyznať v tých vláknách, tých štítkoch, poznáš nějaké aplikácie, které to zlepší, alebo ako to riešiť? Zlepšit, no, tak... No samozřejmě minimalizovat jejich počet, takže my máme prostě po jednoduché pravidlo, co se dá mít být ve Freeu, tak to máme prostě my třeba u nás ve Freeu to nepatří do e-mailu, takže to je docela jednorazantní. Pak samozřejmě e-maily třeba týkající se zákaznické péče, tak tam bych doporučil využít nějaký prostě helpdesk, který je k tomu zase určený, kde můžu, já nevím, ten e-mail přiřadit konkrétním člověkovi, mít tam třeba interní diskuzi nad tím e-mailem, jakže jo, hele, a prosím tě, odepiš mu tohle a důvod toho, nebo jo, třeba Supportbox je taková aplikace na helpdesk, tak tam máme třeba takový propojení, že člověk, když odpovídá na ten ticket nebo na ten e-mail a jako neví nebo potřebuje, aby někdo něco udělal, tak tam může na 2 kliky s tím e-mailem, s celým tím vláknem právě založit úkol snadno. A pak, když je to hotový, tak se zase dostane do toho support boxu a už jenom ten člověk na té podpoře odpoví. Takže nevím, jestli teda ta otázka byla směřovaná sem, ale tak to je takový další, takže dobrým nějakým tiketovacím helpdesk,
výhybkovým systémem si ve firmě to můžu ulehčit, takže to je další taková část. No a pak už je plno e-mailů, který prostě bohužel nevyřeším, prostě už mi přijdou, tak je musím normálně odpovědět. A já bych tady asi doporučil jenom vzhledem k nějaký produktivitě nečekovat ten mail celý den, ale já nevím, jednou, dvakrát, třikrát za den si to otevřu, odpovídám co nejvíc e-mailů, co můžu a jdu zase od toho, jdu dělat nějakou práci. Takže jsou asi takový tři věci, které bych doporučil, co dělat. Nepoužívám takovýto snus, prostě snažím se jet nějaký zero inbox, ale snažím se tam nekoukat prostě non-stop, protože to bych pak nic neudělal. To bych přišel e-mail, do něčeho bych se ponořil a za dvě minuty bych přišel mail, zase bych odcházel. Takže to je takový typ, který asi je tak, no a to je vlastně i vo všech ostatních aplikacích, jako já nevím, Facebook, různý notifikace od všeho. My tam třeba právě taky nemáme žádný velký vyskakovací desktop notifikace, aby prostě člověk musel hnedka na všechno reagovat a tak dále. Spíš se snažíme těm lidem nechat ten čas na tu hlubokou práci, která je v dnešní době strašně cená, strašně důležitá. Doporučím knížku od Colleena Newporta Hluboká práce, tam je to hezky popsaný, vysvětlený. Tady na to asi není úplně prostor, ale já třeba počítač mám v režimu nerušit, telefon mám vlastně taky celodenně v nějakým režimu nerušit. Když jsem byl malý, tak se vždycky hrozně líbily ty vyzvánění a různý ty melodie. A to tenkrát, že jo, byly takový telefony, kde to člověk úplně neocenil. A teďka, když bych si tam mohl dát něco super hezkýho, já je oblíbený song, tak to mám non-stop vypnutý, takže... No, takže a na Macu je prostě, nebo no, i na Windows je prostě nějaký ten nerušit mod, že jo, takže i kdyby nějaká aplikace notifikaci dělala, tak ten systém jí zabije stejně. Takže no, tak třeba funguje a prostě... Takže neodběhat prostě na 20 minut současně a to je asi od těch mailů to jisté. A čo sa týka tej efektivity, tak ďalšie téma sú porady. A to asi býva veľký problém vo väčšine firiem, že vlastne porada je veľmi dlhá, nikto vlastne ani nevie, čo sa tam rieši. A takže máš aj na to nejakú vychytávku, nejakú apku, ktorá by vedela vlastne zefektívniť poradu, aby každý vedel, o čo tam ide, aby si z toho odniesol to, čo má a aby tam vlastne nesedeli zbytočne 3 hodiny týždenne každýkrát. Na tý porade je práve plno různých problémů, typu, že je moc dlouhá, nebo není úplně jasný nějaký itinerář, co se bude řešit, jako, tak co máte něco, někdo, a to budeme tohle si probírat. Nebo se podle mě i míchají dvě věci, jako porada a brainstorming. Porada, tu chci krátkou, efektivní, domluvit se a tak dále. Brainstorming, jo, tak mějme na to čas, pojďme házet ty nápady a vymysleme něco skvělého, protože ty něco, on něco a tak. Takže to jsou takové obecné věci. No a co já doporučuji na školení teda, tak je vlastně mít třeba někde ve Freelu nějaký projekt s to-do listem příští porada, kam celý ten tým v průběhu týdne, 14 dnů nebo té periody už si dává ty jednotlivé úkoly. Jakože co bod na poradě, to vlastně úkol, chci řešit tohle, to už tam k tomu něco dám, případně už tam k tomu dám a napadá mě za A, za B, za C, jak byste to dal řešit. Jo, a celý ten tým se na to může podívat chvilku před tou poradou, prostě si to projet, aha, dobře, dát tomu třeba nějaký názor. Nebo někdo může říct, hele, to už máme dávno vyřešený, to tam vůbec netahy, to se řešilo tady v tom úkolu, odkaz, čau, zavírám. Jo, třeba. A nebo taky můžu vidět, tyjo, tady je prostě 20 věcí, to nemůžeme stihnout, to po hodině nám stejně klesne pozornost, takže vyberme tady těch prvních 10krát, já nevím, třeba 6 minut na nějakou jednu věc, to bude to nám na hodinu, vyjde tak akorát, další věci sunem prostě na ten další týden, jestli tam někdo nemá něco extra důležitého. No a přímo na té poradě pak doporučuji vybrat nějakého jednoho výherce, kdo pak každý ten task vezme, okomentuje, domluvili jsme se na tom, termín je tehdy, řeší to vláda a ten úkol se pak zpracuje. Takže nejsem fanda takových těch zápisů, co nikdo nečte, nebo v korporátech kolují takový ty excely, se slubeče řešená záležitost, že osoba tohle, to tamhle, to. Jo, a prostě ten Excel má 6 verzí, že jo, každá vypadá jinak a každý člověk, který nebyl v jedné kopii a pak už ho tam zase někdo přidal a tak dále, tak mají různý verze, zažil jsem opravdu dřív, takže to je taková jako efektivní cesta k poradám a docela fakt všem funguje. Jestli je nějaký jeden nejuniverzálnější typ, co jsem při zavádění někomu doporučoval, tak to bylo začít dělat porady takhle, že je ten itinerář, že jsou rovnou úkoly.
protože skončí porada, ty úkoly jsou rozdaný, je to jasný a ty věci se dotáhnou. A to je jako nejčastější věc, co lidi opravdu pak do té nějaký zpětný vazby nám, nebo když se někde bavíme, co člověk zaslechne, tak prostě jo, po těch poradách teď už ty věci nějak dotahujeme, protože jinak jsme diskutovali a nic se nedělo. Teď už opravdu je na to nějaký tah na branku, protože tam to dostane termín, nebo aspoň zodpovědního člověka. A tak, no. Takže. A tam tiež je dobré urobiť si časový presný plán a dodržovať ho? Já si myslím, že jo, a když je něco třeba prostě otevřu pandořinu skřínku, tak zase prostě můžu udělat třeba to, že jo, přesouvám to do tu příští porada, jako ta příští. A tam to budeme řešit a dáváme tady na to prostě půl hodiny, nebo na to pojďme se domluvit třeba separátní meeting, kde budeme jenom tři a ne prostě 10 lidí, protože to taky docela častá věc, že je porada, teďka prostě půlka lidí tam prostě buší ty maily, ani vlastně nedávají pozor, jenom jako jsou polovičatě efektivní a jsou fyzicky přítomní, což jako není potřeba, takže klidně i jako dělat jako menší nějaký meetingy, porady, kde jsou jenom ty lidi, kteří jsou potřeba a na tý celo řešit fakt to, co je po většinu věcí pro všechny důležitý. No. To taky, no, to co asi si všichni můžeme spočítat, jo, kolik stojí ta porada, když je tam prostě, já nevím, 10 lidí, každý má jako hodinovku, zabije se tím 2 hodiny. Pro doma, tak často je totiž pozdní příchod, tak pro doma, kde jsem byl vlastně v pondělí, tak za každou minutu pozdního příchodu, tak ten člověk platí 100 každému, myslím. Takže dobrý nástroj. to je hodně dobrý nástroj. Tak ten člověk, co to zrovna vymyslel, tak přišel 5 minut pozdě, tak se tam tak díval. A pro mě to platí taky. Tam se to musí ukázat, jak to funguje. A čo sa týka toho merania času, tak nielen na poradách, ale aj celkovo vlastne teda používa sa vo firmách pri práci. A je to podľa teba efektívne merať si čas, koľko mi trvajú jednotlivé úlohy a nejak sledovať tých zamestnancov, že koľko im to zaberie? Stretávaš sa aj s týmto? Stretávam sa s tým, my to máme i vyloženie integrovaný, pretože to vnímame ako dôležitú vec. A strašne moc pro agentúry a freelancery, ktorí samozrejme ten čas následne fakturujú, je to vlastne to, co prodávajú, tak to je ich gro, tak to si vás pochopil, protože třeba mám otevřený úkol, stisknu klávesu, zkrátku, měřím ten daný úkol, nemusím odcházet třeba do toglu nebo to a tam psát, dělám na tom a na tom teď a teď končím, ale prostě mám to opravdu na stisk klávesy a nepíšu nic, protože jsem na tom daný úkol. No a samozřejmě v těch jiných firmách to tak hodně často nebývá, tak my si věříme, nebo nás čas nezajímá a tak dále, ale stejně pak zajímavý, když si ty týmy udělají na ty úkoly nějaký odhad a pak si to třeba fakt změřej a zjistí, ty jo, prostě úplně jenom představu, že lidi jsou většinou optimisti a myslí si, že jo, tak dobrý, tak to bude takhle, ale pak se tam schová tohle, tady se řeší nějaká komunikace. Takže já jim třeba doporučuji někdy udělat si třeba měsíc měření, jo, a udělat třeba měsíc, kdy si ty činnosti ohodnocuju, dělám si ty odhady, abych měl nějakou reflexi, že jo, tak my neděláme tu kampaň 10 hodin, no to bude 80 hodin, tyjo, a prodáme tyjo za tolik, aby se to vůbec vyplatilo třeba dělat nebo tak něco. Takže to je, co já jim doporučuji, a když jsou třeba ty lidi, že a my to nechceme dělat ve free, nebo tak něco, tak jim doporučuji třeba ještě aplikaci Rescue Time často, což je plnohodnotná desktopová aplikace, kterou si nainstaluju. A ta sama úplně na pozadí běží a měří a ví, že teď jsem si prohlížel Facebook a byl to jakoby neefektivní čas, teď jsem byl v mailovém klientovi, tak je to třeba jako efektivní čas nebo pracovní čas a tak dále. Ale je to nějakým způsobem měřený, jo. A nebo prostě vím, kolik a kde a jak se strávilo času, dá se tam kategorizovat a tak dále. No a to je skvělá zpětná vazba. Já to třeba beru, že tyjo, jsem zas promailoval, nevím, tady ten měsíc 40 hodin. Jak to? Nechci. Jo, a aspoň jako mám nějaký feedback a nějak s tím můžu pracovat, naložit, anebo můžu být happy, že vidím, že jo, strávil jsem tolik času třeba přípravou prezentací nebo definování produktu nebo cokoliv. Jo. Takže aspoň vím. Jo. A častokrát ty lidi, když jsem to takhle navrhnul a oni to zrealizovali, tak zjistili, že úplně. Takže sám pre sebe, ani to nemusí být nějaké sledování zaměstnanců. Ani to nemusí být o té kontrole, ale třeba vědět, že nemá smysl třeba dělat, já nevím, starat se třeba o blog, o magazín, protože najednou vím, že kolik mě to stojí, což když neměřím, tak vlastně nevím. A dokážu si zjistit, jaká je třeba návštěvnost, nebo kolik to asi přivádí objednávek. Říct, jestli nebude ten čas lepší investovat třeba jinde. Jasné. Tak ještě na záver. Máš nějaké hacky alebo nějaké tipy,
Ako ušetriť čas? Ešte niečo navyše? Ja. Pár tipů, jak si šetřit čas, no, tak to je... Už jsem tady říkal, nenechat se třeba vyrušovat, to je jedna věc. Jak být efektivní, je třeba mít plán, no, třeba na každý den. Já se třeba fakt snažím na ten každý den a klidně třeba i do papíru si to přepíšu, že dneska prostě udělám tady ty tři věci, večer to zmuchlám, vyplali se mi tam ty endorfíny a tak dále, takže když nejsem vyrušovaný, mám jasný plán, protože ono kolikrát člověk ten čas má, teďka najednou by začal, tohle je důležitý, tohle taky, a teď začne, takže podle mě ten nejproduktivnější den je ten, který mám od rána naplánovaný a už pak neřeším, jestli dělám tady ten úkol, nebo v jakém pořadí a tak, takže to je taky hack. Já musím určitě zmínit i zdravý životní styl, to je úplně super tip, protože když se dobře vyspím, 8 hodin ideálně, když si zasportuju, zdravě se najím, já v mém případě třeba ještě dám ledovou sprchu ráno, tak jako jsem do toho dne tak nakopnutý, povzbuzený, že ta práce jde úplně sama, no. Než když jako zbudím se jako polomrtvola a tak, takže ta péče o to tělo, o hlavu, je strašně důležitá, to říkejme tomu klidně hack, ale je to tak, no, asi tady tím docela zabývám, co bych, ano, biohack. No, takže to je další věc. To jsou možná takové asi nejdůležitější věci, když mám plán, nenechám se vyrušovat a lidsky fungují, tak si myslím, že... No a samozřejmě dělat ty správné věci, naučit se říkat třeba ne, prostě, že... Dělat to důležitý. Jo, my s tím třeba, to je něco, s čím my třeba budeme strašně moc, protože každý den máme záplavu. A milí freeláci, neudělali byste nám tohle, a my nutně potřebujeme tohle, a bez toho se nedá řídit. A je toho prostě strašně moc, jo, a my musíme fakt filtrovat a být obezřetný, co do té aplikace udělat a co ne. Takže to je třeba, že kdybychom jasně uděláme, tak už to v dnešní době nikdo nepoužívá, protože už je tam toho tolik. Takže třeba Paretovo pravidlo používat, že 80 na 20. Třeba typicky tady to konfrontujeme, že využije to 80% lidí nebo ne. Rychlej filtr a když ne, tak ne, že bychom se na to vykašlali, milí uživatelé, ale dáme to na seznam ke zvážení ještě jednou někdy později. To je dobré, určitě si to merit. Samozřejmě, jako prostě datově, jaká funkce, jak moc používaná a tak, to, nebo přes nějakou zpětnou vazbu NPS, jako o to my přes data se snažíme fungovat co nejvíc. No. Ale i tak je tam důležitá část pocitologie, nebudu se za to stydět, prostě jo, když v něčem je člověk 4-5 let jako namočený, když to tak řeknu, tak ten pocit většinou bývá dost správný. Je dobrý ho pak podpořit ještě těma datama samozřejmě. No. Ne všechno se dá změřit, tím chci jenom říct. Jasné. Děkujem ti za zaujímavý rozhovor. Děkuju. Ak byste teda potřebovali pomoc nějak zefektivní vaše procesy, můžete použít Freelo, ale můžete navštívit Karlovu prednášku tuto, kterou robí zajtra, už asi nestihnete, ale možná se ještě někdy ukáže Bratislava. Takže děkujem ti za tvoj čas. Taky děkuju, Veroniko.